Tak ještě jednou vás tady vítám na dnešním webináři. Budeme se bavit o přípravě o vzdálené výuce cizích jazyků a je to primárně zaměřené na aktivity, které jsou spojené s mluveným slovem, to znamená poslechy, mluvení žáků, porozumění mluvenému slovu, všechno, co se točí kolem audia a případně videa. Připravil jsem několik systémů a aktivit. Vybíral jsem takové, nebo většina z nich, až na jednu myslím, jsou takové, které vám budou fungovat bez plateb, to znamená zdarma i po skončení tohoto období, přičemž spousta firm nabídla teďka svoje platformy zdarma, ale do budoucna samozřejmě budou placené. Většinou věcí, kterou tady dneska uvidíte, byly a vypadá to, že snad i budou do budoucna zdarma, takže tam pak můžete používat i nadále bez nějakých nákladů a investic pro školu. Tak co teda je důležitý pro ten dnešek? Samozřejmě těch systémů a stránek a platform pro nějaká cvičení, pracovní listy a podobně je spousta a jsem si jistý, že všichni máte nějaké své oblíbené, které používáte a které jsou výhodné a dobré pro výuku. I pro tu vzdálenou samozřejmě netvrdím, že to, co budu ukazovat, že je jediná možná cesta, jak tu vzdálenou výuku vést. Je to samozřejmě jedna z možností, jeden z doplňků, co do té výuky zařadit tak, aby to ty děti zase bavilo, aby měli trošku nějakou změnu. Jo, takže není to postavené na tom, že byste měli dělat jenom tyhle ty aktivity. Samozřejmě ta podpora i nějakých pracovních listů a podobně tam je důležitá a dává smysl. Je určitě ale dobré to nějakým způsobem mít komplexně sjednocené, to znamená, když mám k nějakému tématu nějaký materiál, tak na základě něho připravit případně u jednoho z těch systémů, který si ukážeme, nějaké procvičovací cvičení, anebo naopak začít tím procvičováním a pak jako zpětnou vazbu a kontrolu jim k tomu dát nějaký pracovní list, případně nějakou vlastní tvorbu. Tak, ty aplikace a různé systémy pro usnadnění domácí výuky. Já začnu takovou asi známou, myslím si, že většina z vás třeba používá, a to je platforma Quizlet, která je taková komplexní pro cizí jazyky. Výhodu má, že můžete používat pro více. Jo, vidíte, já jsem nenazdílel tu obrazovku. Děkuji, že mi píšete do chatu, tak já musím přesdílet obrazovku, protože vidíte pořád jenom ten začátek. Tak. Tak já si ještě vypnu kameru, ať to zbytečně nebrzdíme. Takže teďka byste měli vidět Quizlet, je to v pořádku, jo, všechno. Vidíte to, co já doufám. Tak, Quizlet. Kdo neznáte Quizlet z těch, co jste tady přihlášení? Kdo ho nikdy neviděl nebo nepoužíval nebo netuší moc, k čemu slouží? Tak, nikdo zná. Ostatní se zatím moc nevyjadřují. Dobře, tak já to rychle prolítnu. V podstatě je to platforma, která je zdarma, má samozřejmě i svoji placenou verzi, ale pro takový ty základní účely té školy bez problému vystačíte s tou verzí zdarma. Já to teda ukážu. Vy, co teda znáte, buď to mě třeba doplňujte, anebo případně se zjistíte, že tam je nějaká vychytávka, kterou třeba jste úplně nepoužívali. Takže já se musím najít. Tak, tady. Quizlet. Proběhne tam registrace učitele, nebo zaregistrujete se jako učitel a dostanete se do systému, kde je k dispozici pomocí vyhledávání obrovská databáze již hotových materiálů a cvičení, a nebo si můžete tvořit pak samostatně. Já to tady jenom prolítnu, protože i ten Quizlet je v podstatě samostatně na nějaký hodinový, možná spíš dvouhodinový školení nebo webinář. Takže já jenom ukážu, jakým způsobem používám já. Když se podíváte tady vlevo, mám tady založené třídy, angličtina, němčina, to jsou vlastně ty aktuální, které teďka používám. A v těch třídách mám přiřazené žáky, kteří se vlastně přihlásí taky velice jednoduše.
k tomu systému a já jim sdílím celé třídě najednou k dispozici materiály, které zrovna potřebuju. Když vyberu nějaký z těch materiálů, tak co jsme tady používali? Tady třeba ke čtvrté lekci, nějaké vazby přímo k konkrétní lekci. V podstatě ten systém je nastavený tak, že tvoříte dvojce. Buď to můžete dělat angličtina, čeština, nebo slovo a výkladově, nebo věta, která má pasovat k sobě. Těch možností tam je víc. Záleží na tom, co zrovna chcete probírat. Tady to je třeba na ty vazby, to znamená, aby dokázali pospojovat nebo určit si, co k sobě patří. A jakmile vy vytvoříte databázi těchto dvojic, při nějakém počtu může jich být, já nevím, 5 až v podstatě neomezeně, tak to cvičení potom z pohledu těch žáků vypadá následovně. Ti žáci potom tady mají databázi asi 6 možných způsobů, jak to procvičit. První je obracecí kartičky, což je takový ten klasický způsob, jak se učit buď to slovíčka nebo ty fráze. Takže já musím začít slovíčkem, takže I didn't, a on si zkusí doříct vlastně tu frázi. Výhoda je, že když vy tam do toho systému ty informace napíšete a správně si to nastavíte, tak vám ten systém automaticky převede ty věty i na mluvené slovo. I didn't expect. Nevím, jestli jste to teďka slyšeli, protože to mám přes sluchátka, ale v podstatě to vysloví tu frázi, kterou tam zadáte, nebo to slovíčko, které tam zadáte. Jakmile má hotovo, může jít na další, může si to označit, že si to chce pak ještě projít a podobně. Takže to je první varianta, obracecí kartičky. Druhá varianta, že si dá výuku, to znamená, má doplnit a má tady výběr, takže je to o něco jednodušší, že už že tady má možnosti, které vlastně pasují k tomu. Takhle si projede zase ty fráze, nebo respektive já vždycky doporučuji začínat tady tím learn, protože to je jakoby jednodušší. Pak je tady písemná forma, to znamená, že on tam musí tu frázi dopsat. Potom tady je výslovnostní, to znamená, že mu to přečte začátek, on má doplnit ten konec. A pak je tady test, což je vlastně forma kombinace těch předchozích možností. Jak zadáte informace do systému? Teďka myslíte, jak vytvořím cvičení, nebo jak to je myšlené? Jak vytvořím cvičení? Já vám když tak jenom naťuknu, protože říkám, je to opravdu na díl. A druhá otázka, jaká tam je angličtina? Angličtina nejde přepínat, je tam prostě jedna angličtina a tuším, že to je britská, ale nedokážu teďka úplně přesně odpovědět, nikdy jsem to úplně neskoumal. Takže to už je spíš asi, abyste si odzkoušeli takový ty rozdílové věci. Není tam možnost jakoby vybírat, je tam prostě angličtina obecně. Není možnost přepínat jako v jiných systémech. Takže takhle si ta cvičení projdou ty žáci a pak je tam ještě taková ta zajímavá varianta, kde já s nima můžu hrát tu hru naživo. Je to docela sranda, protože ono jim to... Musí se to hrát samozřejmě živě, protože nejde to hrát vzdáleně tím, že každý si to zkusí v nějakou jinou dobu. Já to používám spíš v té škole, kde oni si to projdou, ta cvičení, a potom na konci formou této hry se rozdělí do skupin. Každý skupině ve stejný okamžik skočí otázka nebo ta fráze a oni mají doplnit. A for je v tom, že z té skupiny to nabídne správnou odpověď vždycky jenom jednomu. Těm ostatním to nabídne nějaký chybný odpovědi. Takže musí zareagovat jenom ten, kdo má tu správnou. Pokud zareaguje někdo špatně, tak ta celá skupina se vrací vlastně na začátek hry. Takže je to docela psina u toho. A i jsem to vlastně používal obráceně, že jsem jim zadal slovíčka, která v životě neviděli. A oni během 10-15 minut se to formou této hry v podstatě naučili. Bez toho, aby dopředu věděli, co to slovíčko znamená. Takže to je druhá varianta, že to uděláte obráceně, že jim nejdřív dáte tu hru a oni se to na tom naučí. Tak, mrkneme se na tu tvorbu toho cvičení. Je tady po té registraci, když se přihlásíte, je tady tlačítko Create. Takže když na to kliknu, musím tomu dát nějaký název, třeba školení v tomhle případě.
pod název být nemusí, můžu k tomu dát obrázek, zase nepotřebuju a teďka už jdu na ty fráze. Vždycky vlevo pište to, co chcete, aby se naučili. Takže já nevím, třeba slovíčka dog. Vidíte, že mi to začne nabízet. Takže potvrdím dog a teďka tady je vybrat jazyk. Takže stačí to v podstatě jenom u té první dvojice, protože pak už to bude skákat automaticky. Vyberu, že teda tady to mám v angličtině a pak ty ostatní už se mi tam budou automaticky sázet anglicky. Definice. Buď to můžu vybrat česky, pes, anebo, což mě přijde úplně úžasný, že místo toho textu kliknu na obrázek a úžasný je, a zkusím. Úžasný je, že ono mi to automaticky začne vyhledávat podle toho, který slovíčko jsem tam zadal. Jo, takže nemusíte nikde hledat na internetu. Prostě podle toho frázového slova, který vlastně chcete ty děti naučit, ono vám to nabídne pár možností a vy si vyberete, jo, kterýho pesana tam chcete jako definici. Jo, a je to hotový. A buď to můžu nechat bez popisku a oni uvidí vlastně jenom ten obrázek jako nápovědu, anebo tam můžu dát i třeba český překlad nebo nějakou nápovědu. Jo, takže to je ta tvorba. Takhle si projedu ty dvojice a dám vytvořit hotovo. Jo, máte během chvilky hotový a ty děcka mají k dispozici 6 cvičení plus 2 hry. Takže opravdu ta příprava je rychlá a je z toho docela dost věcí. Jo, pak tam potřebuji samozřejmě natahat ty děti, takže to vám jenom ukážu, že vlastně já tady mám ty třídy, a třeba na němčinu, mám tady třídy a mám tady ty žáky vlastně nalogovaný, oni se tam nalogovali pomocí odkazu, který jsem jim poslal, nebo respektive pomocí kódu, oni si vytvořili účet, zadali kód a přiřadili se mi do mý třídy. Jo, takže takhle tímhle způsobem můžete těm dětem vytvořit ty třídy. A výhoda je, že já jim v těch třídách ty materiály vlastně postupně přidávám a oni tam mají k dispozici všechny. Druhá možnost je, že jim pošlu jenom odkaz na to jedno cvičení a oni se ho zkusí. Ale já samozřejmě nemám pak přehled, jakým způsobem s tím, kdo co dělal. Jo, i když vlastně ten přehled je jenom v té placené verzi, v té neplacené toho moc neuvidíte. Tak, Quizlet. Nějaké otázky? Jestli funguje Quizlet stejně jako v Microsoft Teams. Teďka myslíte jako ty cvičení Microsoft Teams nebo jako propojení Quizletu nějak s Microsoft Teams? To nevím, jak to myslíte. Je tam vidět taková aplikace. Já se přiznám, že já Microsoft Teams nemám nebo nepoužívám, takže asi to budete muset odzkoušet nějakým způsobem. Jo, jako myslím si, že pokud to tam nabízí tu možnost, tak by to asi mělo jít. Předpokládám, že po přidání nějakým způsobem to po vás bude chtět přihlášení. Není, ale dá se udělat propojení. Tak pak na konci možná vám tady nechám prostor, protože paní Veronika asi ví, co s tím, nebo už s tím má zkušenosti, tak vám určitě poradí, já v tomhle bohužel ne. Takže pak na konci, když tak se připomeňte. A nebude to problém. Jak s účtem, když je jí méně než 13 let? Je to o povolení rodičů. Jo? Takže já třeba tady mám osmáky, deváťáky, u těch už to v podstatě problém není. U těch mladších je to o souhlasu rodičů, takže tam většinou mám návod, který jim pošlu domů a oni vlastně spolu s rodiči na základě toho návodu si tam ten účet vytvoří. Jo? Nic jiného, jako nic lepšího tam nevymyslíte. Tak, Quizlet, první věc. Tady vlastně ještě z pohledu těch žáků, oni tam vidí, když se jim spustí to cvičení, takhle ty varianty, jakým způsobem si to chtějí procvičit. Takže to je první věc, Quizlet. Druhá věc, Duolingo, což je skvělá platforma, je to aplikace pro mobily, je to vlastně i desktopová varianta. Já ten Quizlet nemám placený, ne, tohle je ta verze zdarma, to, co jste viděli. Tak, teďka zpátky k Duolingu. Je to aplikace, kde je to zase zdarma. Student nebo žák si tu aplikaci stáhne nebo si založí účet na desktopové verzi. Zase za stejných podmínek dávám k tomu návod pro ty mladší, rodiče jim s tím pomůžou a tím pádem jakoby je to už v režii těch rodičů. A
Ten systém vlastně umožňuje těm žákům procvičovat vlastním tempem a je tam zase poslech, mluvení, doplňování, je toho tam opravdu spousta. A na to, že to je zadarmo, je to opravdu jedna z nejlepších aplikací na výuku jazyků jakýchkoliv. Je to vlastně možnost nejenom angličtiny, ale i dalších jazyků s tím, že pokud se chce, já to třeba používám pro němčináře, s tím ale, že tu němčinu se musí učit přes angličtinu. Ale já to beru tak, že oni tu angličtinu stejně mají. A pokud dělají základy němčiny, tak si tím zopakují základy angličtiny a přes tu angličtinu se potom učí tu němčinu. Takže je tam varianta pro druhý cizí jazyk využívat. Tak, ale pokud jakoby ta aplikace sama o sobě není nic světoborného, nebo není pro toho učitele žádná velká výhra. Pro toho žáka samozřejmě jo, protože je to systém, který je vede sám a oni tam mají vlastně nějaký varianty i soutěžní. Ale ten učitel by vůbec neměl přehled, co se děje. A k tomu právě slouží ta část, která běží na desktopové verzi, a to je Duolingo pro školy. Zase je to jednoduchý, zdarma si vytvoříte učitelský účet, vytvoříte si tam třídy a pomocí návodu, který vlastně buď to vám vygeneruje přímo ten systém, ale já jsem si ho trošku upravil a posílám ho vždycky domů rodičům a oni vlastně jim pomůžou s tím účtem dětským založit. Takže vidíte, že vlastně od pětky do devítky nebo do osmičky ty žáky tady mám. A výhoda je, že tady opravdu ten učitel má naprosto detailní přehled, kdo jak dělal. Já to ukážu třeba teďka tady na němčině. Můžu se podívat na aktivity, na detaily aktivit. A mě třeba zajímá, kolik toho udělali za minulý týden. Tak já si tady dám třeba úplně přesně rozpětí, takže od pondělí do pátku minulého týdne mě zajímá, kdo jak pracoval a okamžitě mi to vyjede. Adam 88, 117 Ivča a tady, já nevím, Roza 400. Jo? Takže vidíte, že někteří opravdu makají. Pro představu, pro takovou zjednodušenou představu, ty XP body, které oni získávají, v podstatě co bod, to minuta práce zhruba. Jo? Jenom aby jakoby to bylo převeditelné na tom, jak hodně dělají. Jo, takže je to plus minus, to tak odpovídá. Jo, takže já mám přehled, co kdo dělá a samozřejmě můžu si každý dítě rozkliknout a úplně přesně vidím, jaký téma v jaký fázi dělá. Mám tam možnost i těm studentům dávat challenge. Takže zase, když půjdu přes tu třídu, můžu jim tady dát výzvy nebo challenge, nebo jak chcete. Doufám, že mi to teďka běží. Jo. A můžu tady vytvořit nějakou aktivitu. První je, že za nějaké časové období mají nazbírat nějaké určité množství bodů. Jo? Takže to je první varianta. Takže řeknu, já nevím, od 22. do 29. chci, abyste nazbírali 100 bodů. Jo? Což odpovídá 10 minutám denně po dobu 5 dnů. A spustím jim tu aktivitu. Tohle to občas dávám, je to takový jako trošku že nakopnutí, když už vidím, že se jim, jako, že se jim moc nedaří na tom pracovat pravidelně. A druhá možnost je dát jim tady nějakou konkrétní aktivitu. Přiznám se, že tohle skoro nepoužívám, protože jak ten systém na začátku, vždycky nechám ty děti, aby si, speciálně ty starší, aby si udělali rozřazovací test. A ten rozřazovací test mě rozhází na různý úrovně ty děti, protože co bychom si namlouvali, každý dítě je jinde, což je taky skvělá funkce toho Duolinga. A každý si jede v podstatě svým tempem. No a já když jsem dával tady ty aktivity, nějaký konkrétní témata, tak se mi stalo, že půlka z nich už to třeba měla hotový, protože už to prošli předtím. Jo, takže nebylo to úplně smysluplný. Takže tady ty aktivity tematický dávám spíš u těch menších, u kterých začínáme v podstatě od začátku, od těch úplně prvních krůčků. Jo, takže je tam i možnost dát jim tyhle ty challenge a oni pak za to můžou získávat nějaké jedničky nebo hvězdičky, nebo co v těch třídách používáte, jak je motivujete. Jo, takže Duolingo školní verze, nebo Duolingo pro školy, a ta stránka učitelská umožňuje sdružovat ty žáky a vy máte detailní přehled, kdo jak často, kolik toho udělal
a jakým způsobem pracuje. Tak nějaké dotazy k tomu školnímu Duolingu, k té školní verzi nebo té učitelské verzi? Všechno jasný. Nevidím tam tvorbu testu. Teďka nevím, jak myslíte, jaký test. V tom Duolingu v podstatě žádný testy nejsou. Tady ten systém je primárně, nebo no, většina těchto těch systémů a aktivit je na bázi toho, že to dítě musí samo chtít. Pokud to dítě nechce, tak jako ho nedonutíme asi ničím, aby na těchto těch aktivitách pracovalo. Tak já ještě nevidím tam tvorbu testu a na co to je. Teďka nevím, jako to Duolingo, na co je dobrý, nebo to školní Duolingo. Teďka nevím, na co se ptáte. Já mezi tím odpovím na další otázku, jestli to je dost náročné pro středoškoláky. Myslím si, že než se prokoušou na tu úroveň úplně konečnou, tak bych to označil B2. Takže si to tak jako nějak přeberte, jestli by to pro vaše středoškoláky bylo nebo ne. Ne, ty cvičení tam jsou hotové, já tam nic tvořit nemůžu. Jo, tam je to všechno hotové. Jsou tam obrovské množství cvičení a opravdu na to, aby to prošli celý, to jako by bylo na hodně dlouho. Jo. Jo, jsou tam cvičení, já vám když tak ukážu, jestli se mi podaří. Tak já tady překlopnu ten Quizlet. Já si tady zkusím najít nějaký svůj účet, který už jsem teda dlouho nepoužil. Tak, já tady mám angličtinu. Tak, a tady vlastně jsou nějaké aktivity. Jak jsem říkal, při té registraci, buď to se ten žák dá rozřazovací test a ono ho to posune třeba, já nevím, tady do té druhé úrovně, řekněme. A nebo půjde od začátku opravdu po cvičeních a vždycky musí udělat to cvičení, může si ho vlastně opakovat, ono se mu bude vracet, jo, takže tam je opakování. Pokud nějaký slovíčko udělá blbě, ono se mu za chvilku vrátí a dokud ho neudělá dobře, tak mu tam furt chodí. Jo. Je to opravdu docela dobře vymyšlený. A já vám teďka ukážu vlastně, tady mám projitou nějakou úroveň a ty ostatní jsou neaktivní. To znamená, že já nemůžu přeskakovat, já musím jít prostě po těch úrovních. Jakmile dokončím jednu, odblokuje mi to další. Jo, takže takhle to dítě vlastně roste. A dokonaluje se a posouvá ho to dál. Zároveň tady sbírá tady ty diamanty, nebo já nevím, jak to přesně nazvat. Za to si může virtuálně kupovat nějaký vylepšení té sovy, která je vlastně tím průvodcem toho žáka. Jo, a je to takový, jakože tam je i motivačně možnost získávat tyhle ty bodíky a tyhle ty diamanty vlastně získává za projití určitého množství cvičení za ten den pravidelně a tak dále. Jo, ale ty cvičení jsou nadefinované a vy tam nemáte možnost je nějak měnit vůbec. Tak, ještě něco k Duolingu? Tak, já to ještě jenom ukážu vlastně všechny ty aktivity. Když tady začnu tu úroveň, tak jak jsem říkal, tady je třeba the text is in the magazine. Varianta, že mám poskládat tu větu v češtině a vždycky je tam ten poslech. The text is in the magazine. Tak zkontroluju, pokračuju. That information is interesting. Když to dám špatně, tak mě to tady napíše, jak je to správně. Nechá mě to sice pokračovat, ale ta věta se mi za chvilku vrátí. She writes short stories. A je tam možnost vlastně toho poslechu. Pak jsou i cvičení, že vy máte přečíst text a ten systém vám vyhodnotí, jestli ta výslovnost byla odpovídající zhruba nebo nebyla. Jo, takže je tam i ta varianta, že to dítě musí mluvit, pokud má samozřejmě zařízení, které má zabudovaný nebo připojitelný mikrofon. Jsou tam poslechové cvičení, že má napsat to, co slyšel a tak dále, protože opravdu ty aktivity a ty způsoby učení tam jsou zakomponované všechny, to znamená poslech, porozumění textu, mluvení, v podstatě všechno, co k tomu jazyku potřebuje. Takže Duolingo.
Tak tady jsou screenshoty, které vlastně jsem s váma teďka prošel. Zvládli by to i třeťáci úplně bez problému. Jo, protože ty začátky, já vám to teda ještě cvaknu. Ty začátky jsou opravdu od toho, že oni jenom poslouchají. Tak když ukážu první cvičení. Ne, tak tohle není ještě úplně asi ta úroveň, jak jsem tam dal. Tam v podstatě se jim vždycky objeví obrázek v té první lekci pro ty začátečníky a oni podle obrázku mají kliknout na slovo, který podle nich vystihuje ten obrázek, takže učí se vlastně v tom začátku podle obrázku a vždycky, když kliknou, tak ono jim to zároveň i přečte v angličtině. Takže opravdu od první třídy bych se toho nebál. Nebo od té doby, než umějí číst a psát, takhle asi. Tak, teďka vlastně jediná varianta, která je placená, a je to česká aplikace. Je to aplikace Movies. Já jsem vlastně teďka s ní začal ve větším, vlastně v momentě, kdy to uvolnili teďka do konce srpna pro ty školy zdarma. A je to výuka pomocí videí, to znamená, jsou v té databázi nebo v té aplikaci jsou videa a na základě ke každému videu je vlastně přepis těch dialogů a vždycky to tam je i anglicky, i česky. A zároveň k tomu ten žák třeba těm frázím, kterým nerozuměl, jednoduchým kliknutím na ten mobil si tu frázi přiřadí do své databáze kartiček a po nějakém úseku se může vrátit ke svým kartičkám, které si naklikal, které mu přišly prostě důležité nebo zajímavé a pomocí těch kartiček se učit ty fráze. A každý ten film nebo každé to video je rozděleno ještě na lekce, takže vždycky projedou tu lekci, vytvoří si kartičky, pokud chtějí, a na konci lekce mají takový souhrn nebo test, který prověří to, jak to pochopili, jestli tomu dobře rozuměli. V němčině. Je tam pár filmů i v němčině a ještě nějaký jazyk jsem tam viděl, teďka nevím, ale německy tam pár filmů taky je, ale primárně je tam ta angličtina. Když vám to ukážu, zase je k tomu i učitelské prostředí. Takže pak to máme tady asi. Tak je k tomu i učitelské prostředí, které vlastně vám teďka zase zdarma, když požádáte, založí. Ta komunikace byla velice rychlá s majitelem, takže vlastně během půl dne jsem to s ním měl vyřešené a bez problémů jsme to rozjeli. Nebo jsem mohl pracovat na tom učitelském prostředí. A to učitelské prostředí sice není pro dohled nad tím, jak ty žáci pracují, ale je tady ke každému materiálu nebo ke každému videu jsou tady podpůrná cvičení, to znamená za prvé materiály pro lektory a pak hlavně materiály pro studenty, kde vždycky k tomu videu mají nějaké cvičení a nějaké otázky. Takže vy jim to pak můžete poslat, to cvičení, je to buď to v PDF nebo ve Wordu, vy si to můžete upravit a poslat to těm dětskám a oni, pokud vám to vyplní, tak vy uvidíte, jestli to opravdu pochopili a jestli to viděli. Já jsem třeba teďka deváťákům dal nějakýho Boba a Bobka, akorát ho tady nevidím, myslím, že se to jmenovalo Born to Fly, jo, tohleto, tohodle Boba a Bobka. A i ty deváťáci docela si myslím, že v tomhle si to užili. Ten Bob a Bobek je opravdu jednoduchý, takže tam bych se nebál i pro relativní začátečníky. Pak tam jsou i filmy typu Pulp Fiction a podobně, takže i jako docela zajímavý filmy, které by mohly bavit zase ty starší. Takže je tam z čeho vybírat, ale jak říkám, je to placená varianta. Pokud si to chcete omrknout, určitě si tu aplikaci teďka stáhněte, tu jakoby žákovskou. Máte možnost si ty filmy teďka projít. Doporučuji si projít i instruktážní videa na jejich stránkách, kde oni vám vlastně ukážou, jak s tím pracovat. Jo, je to jako není to úplně jakoby ze začátku jasný a zřejmý, ale když do toho proniknete, tak ten systém není úplně špatně vymyšlený. Ale zase je to o tom, že ty děcka musí chtít a musí s tím pracovat. V tom Movies je to v podstatě
účet vlastně v rámci toho elektronického zařízení, protože Movies nefunguje na desktopu, kromě té učitelské stránce, kde vy vlastně máte ty podpůrné materiály, ale jinak to běží jenom vlastně na iPhonech, iPadech a na Androidech. To znamená, že ono se jim to automaticky propojí s jejich účtem na tom jejich zařízení. Jo, takže tam není v podstatě žádná potřeba registrace, oni si to stáhnou jako aplikaci z toho svého storu. Jo, takže Google Play nebo apps na iOSu. Takže to je další platforma, a jak jsem říkal, tady ta jediná pak do budoucna bude zase placená, ale určitě teďka doporučuji vyzkoušet, dokud je možnost to jít v té plné palbě. Další z aplikací je Lyrics Training, což je primárně na písničky, a výhoda je, že všechny ty písničky, které jsou v rámci toho systému, jsou vlastně autorsky ošetřeny, takže vy se tím nemusíte nějak trápit. Ta platforma to má ošetřené vlastně z vlastní tvorby nebo z vlastního systému, takže mají zaplacená práva. Tím pádem vám odpadá nějaké starosti, jestli sdílíte nebo nezdílíte hudbu, která je v pořádku nebo není. Takže zase stránka. Jednoduchá registrace pro vás jako učitele. V podstatě tady žáci ani mít účty nemusí. Jde to dělat relativně obstojně i bez účtu. A vy si jsou dvě možnosti, jak s tím pracovat. První možnost je, a tam vlastně nemusíte mít ani vy účet jako učitele, že si vyhledáte nějakou písničku. Zkusíme třeba Yesterday od Beatles. A když si tu písničku otevřete, tak ono vám to automaticky nabídne, pro jakou skupinu lidí si to chcete, to cvičení vytvořit. Takže buď to začátečníci, pokročilý, mírně pokročilý, pokročilý expert. A v podstatě cvičení je hotový. Nevýhoda je, že samozřejmě ten systém sám vybere nějaký slovíčka, který tam budou mít za úkol ti žáci doplnit na základě toho poslechu. Vždycky, jakoby, když jsem s tím pracoval, tak jsem i k tomu vytvářel nějaký další doplňující materiál, který samozřejmě nebyl součástí úplně tady té platformy, abych měl jistotu, že i oni ty žáci vědí zhruba, o co v té písničce jde, což je taky vždycky důležitý vědět ten obsah. Tak ještě než se tady začne pak to procvičování, tak jsou tady dvě možnosti. Pro starší doporučuji, že dopisují ta chybějící slova, u těch mladších je lepší dát tu výběrovou možnost, to znamená, že oni tam dostanou na výběr a vyberou to správné slovíčko. Takže já když to teďka pustím, písnička se rozběhne a tady dole pod písničkou je text a už tam Thank you. točí kolečko, Thank které you very vlastně je much. potřeba doplnit. We'd like to carry on now Tak, with a us. vždycky to přečte větu a půl a to video se samo zastaví. Tady ubíhá čas a to dítě má za úkol dopsat v té variantě dopisovací, anebo tady v té případě vybrat slovíčko, které tam chybí. Thank you very much. Tak a takhle We'd projedou like to celý to carry on cvičení now with a song from our new album in England. a na základě toho poslechu. Lepší je ta varianta samozřejmě, když tam máte účet. Tam už můžete na základě těch písniček, které tam jsou v databázi, vy si ty cvičení tvořit sami. Takže já vám ukážu vlastně to, co už tady mám vytvořené. Tak, třeba pro páťáky tady na přirovnání písnička, jestli znáte Everything at Once. A mám tady zase, jelikož to je pro páťáky, tak to mám formou, že mají za úkol vybírat. A tady už jsem si sám nadefinoval, která slovíčka chci, aby ti žáci doplňovali. Takže zase tady pod tím ten text. A pokud už vědí dopředu, tak můžou vlastně klikat dopředu. A pokud to budou stíhat, tak to video se v podstatě ani nezastaví. Jo, takže pokud jsou šikovní, tak vlastně jim to pojede rychle. Pokud by se uklikli, tak jim to neveme a ubere to
Zase tady ten čas. Tak a teďka, když už mám teda ten účet, tak já si najdu písničku. Nevím, zkusím třeba. Tak to cvičení můžou v podstatě dělat do bezvědomí, kolikrát chtějí. Je tady posuvník vlastně i toho videa. Takže já si to můžu vlastně vracet a procházet, nebo si to načtu prostě znova. Jo, takže to cvičení je možné dělat v podstatě neomezeně. Tak, já si tady zkusím. Tak, třeba Lemon Tree, písničku. A tady je zase ta varianta, že teda buď to mi to vytvoří cvičení samo, ale to já nechci. A je tady pod tím, po přihlášení se tady objeví okýnko New Exercise. Takže já si to cvičení vytvořím. A dám si tomu nějaký svůj název, takže třeba Lemon Tree, šestý ročník. Vyberu si, že to bude pro začátečníky, protože ty šestáci ještě tolik nemají těch znalostí. A já si v podstatě jenom vyklikám slovíčka, která mají být doplňovaná. Dávejte si jenom pozor, abyste nevyklikli to samé slovíčko jakoby dvakrát, protože ono to pak dělalo malinko problém, že když to byla ta doplňovací varianta, tak pokud tam se objevily čirou náhodou obě dvě najednou, což se stává může, protože ono to vlastně generuje z těch slovíček, který vy jste tam vyklikali, tak ono to pak tuším, že to bere jako opravdu každý jedinečně, takže pak tam bývají problémy, že on to sice klikne dobře, ale je to ta druhá, to druhý slovíčko stejný a vezme to jako chybu, jo, takže radši nedávat stejný slovíčka. Tak, vyklikáte si ty slovíčka, jo, kolik potřebujete a uložíte. Tak, můžu se podívat vlastně na to cvičení. Buď to teda, to je ta doplňovačka, to už jste viděli, anebo tady je ta forma dopisování, takže to vypadá následovně. I'm sitting here in the boring room. It's just another rainy Sunday afternoon. I'm wasting my time. I'm wasting my time, I got nothing to do. Tak pokud to tamto dítě nestihne napsat, tak se to zastaví, počká, než si toto dítě napíše, případně to dítě si to může pustit znova. Teďka se mi to trošku seklo. Tak klasika, a teďka nevím, jestli to tam je nehoprve internet trošku, doufám, že mě slyšíte. Tak, dobře, video teďka nechám teda. Tak, kouknu do chatu, jestli uvidíte, zda děti udělali cvičení. Myslím si, takhle, v té základní verzi vy vlastně nemáte přehled o tom, co kdo dělal, protože tam není, jak jsem říkal, já jim to posílám většinou bez toho, aby museli mít účet, takže logicky nemá se to s kým propojit. Takže tohle to opravdu beru spíš jenom na procvičení a já po nich vlastně chci jenom jakoby potvrzení, že to udělali dobře teďka v této době, co vlastně děláme ty cvičení, tak dost často prostě po nich není pro mě důležitý, jestli já uvidím úplně detailně, co kdo dělal nebo nedělal, ale občas dávám i cvičení, kde prostě jim věřím a chci po nich jenom potvrzení, že si to prošli. Jo. Pokud to bude pak v hodině, tak samozřejmě vy na základě toho můžete dát pracovní list. A to jsem ještě teďka se k tomu se chci dostat. Pokud vy to cvičení vytvoříte, tak můžete si buď to udělat to samý, anebo když půjdete tady na tu tiskovou sestavu, tak si vyklikáte úplně stejně s tím stejným způsobem, jako jste to udělali v tom cvičení připraveným. A nebo jim to dáte trošku jiný. Jo, vyklikáte jim nějaký jiný slovíčka a můžete si to vytisknout jako pracovní list. Je tady ještě pak nějaké další nastavení, ale v základu prostě máte velice rychle hotový pracovní list na doplnění. Takže to je ještě další jakoby varianta, že jim to můžete dát jako pracovní list. Když mám učitelský účet, vytvořím cvičení, jak nasdílím dětem? Tak, to sdílení nejjednodušší je, že jim tady skopírujete nahoře tu adresu.
Jo, jakmile jste v tom cvičení, to znamená v tom náhledu toho cvičení, tak skopírujete tu adresu tady nahoře, pošlete jim to a ono jim to bude fungovat. Jo, takže to je nejjednodušší varianta. Pak jsou tady varianty ještě sdílení Facebook přes nějaký ty e-mailový klienty, ale tohle to je podle mě nejjednodušší a nejrychlejší cesta, jak to k ním dostat. Takže Lyrics Training, další varianta, písničky tentokrát. A pomalu se budeme blížit do finále. News in Levels. Portál, který vlastně neustále roste. Nebo takhle zeptám se, používáte někdo články z News in Levels? Jo. Já to teďka ukážu, je to vlastně portál, kde najdete spoustu aktuálních článků v angličtině tentokrát jenom. A můžete vlastně zase poslat ten odkaz a každý ten článek, jsou to relativně krátké články, každý ten článek je připravený ve třech úrovních, takže level 1 řekněme A1, možná začátek A2, level 2 A2, level 3 B1 plus minus pro představu jenom. A když si teďka vyberu nějaký článek, tak tady koukám prázdné české hlavní město. Takže když se podívám na level 1, tak vždycky k tomu je dobrý, že tam je i namluvený ten článek, takže můžou si ho pustit jakoby poslechem a můžou si to číst zároveň. Jestli to naběhne tak vydat. Republic is a small country in Central Europe. No, to je hrozně slabounce, zrovna tohle, ale jinak většinou to nebývá nějaký Prague zásadní problém. Beautiful historical city. Many tourists come to Prague every year. The streets are usually crowded. Tak. A jsou tady, je tady ten článek, oni si ho přečtou, poslechnou a vždycky tady je pár slovíček, které jsou vypíchnuté tučně a dole pod tím článkem výkladově vysvětlené. Zase je to už jako o tom, že nějakou samozřejmě znalost mít musí. A tady k tomu většinou i jakoby zase já připravuju nějaký další podpůrný materiály, takže není to jenom o tom, že bych jim poslal odkaz a hotovo. Tady to je už trošku o tom, že si s tím ten učitel musí dát malinko práci, aby to mělo trošku logiku a nějakou návaznost na něco dalšího. Takže to je první, že jsou tady články. Druhá věc, když se tady nahoře podíváte na tu nabídku, jo, a když se podíváte level 2, předsvakneme se, malinko složitější angličtina, a level 3 to už je jakoby standardní angličtina, tak jak by to napsal rodilý mluvčí v podstatě. Jo? Takže postupně se to jakoby stěžuje, jsou tam složitější fráze, věty a tak dále. Jo, dost často tam je třeba, že nevím, ten level 3 je v předpřítomném čase, tak jak by to oni vlastně jakoby řekli a postupně se to zjednodušuje, až ten level 1 je třeba v přítomném prostém. Jo? Takže je to i jakoby gramaticky docela podchycený. Tak pak je tady videos, což je vlastně ten samý portál, akorát jsou tam videa, zase ve třech úrovních. Tak, nevím. Tohle asi písnička. Ty videa jsou tady třeba i pro malé děti, což se tady dá najít docela několik pěkných. Vždycky pod tím videem máte pro jaký level. To je, vidíte, že tady už je to odstupňovaný daleko víc, takže když se podíváte, je to až do levelu 6. A takže zase odzkoušet si, který level zhruba čemu odpovídá v těch našich měřítkách. A zase na základě toho videa můžete připravit nějaký další materiály. Takže to jsou videa. Pak jsou tady dvě knížky, to mně přijde naprosto skvělý. První knížka je, myslím, Robinson Crusoe. Druhá knížka je Malý princ. Když si dáte toho Malýho prince, tak je to namluvený vlastně Malý princ po kapitolách. Pustíte si, ono vám to tady namlouvá vlastně tady ten text, který běží pod tím. Jsou k tomu vždycky občas i takhle obrázky na to doplnění. A takhle si můžou projet vlastně celého Malého prince pomocí kapitol a naposlouchat. V podstatě taková audiokniha, jo, s přepisem toho textu. A rozdělená do různých kapitol. Jo, zase je to tady po levlech. A projdou si ty kapitoly a je tady i možnost jakoby otestovat porozumění toho textu.
Ne, kecám, tohleto je zjištění úrovně, to se omlouvám. Tak, takže vy vyberete tu úroveň Malého prince, zase level 1 nejjednodušší angličtina, level 2 v podstatě těžší a level 3 už jakoby originál. Takže Robinson Crusoe a Malý princ doporučuji zase v těchto těch dobách, si myslím, že na to samostudium těch žáků úplně ideální záležitost. Tak, pak je tady gramatika, takže zase možnost i jakoby udělat si, projít si přehled gramatiky. Jo, je to tady k tomu, ten Robinson Crusoe je vlastně na základě nějakých gramatických jevů jsou tady vybraný ty jednotlivé kapitoly. Takže přítomný čas, tady další lekce bude otázky, odpovědi a tak dále. Jo, takže takhle to tady je nastavený ještě gramatika nebo gramaticky ten příběh. Pak je tady Skypeová odnož, vlastně portál, kde můžete se zaregistrovat svým Skypeovým účtem a komunikovat vlastně s lidmi z celého světa, kteří se zaregistrovali do toho samého účtu. Takže když si tady vytvoříte účet, tak pak vlastně můžete teoreticky komunikovat s cizincem, ale zase opatrně jakoby s tím, že bych to asi doporučoval až u těch starších žáků, těch mladších úplně asi ne. Ale je tam možnost mluvit vlastně s lidmi z celého světa, nebo s žáky, se studenty i s učiteli. A pak tady jsou to testování rozřazení, do jaké úrovně vlastně patříte, a pak tady jsou nějaké forky nakonec, takže taky občas můžete využít namluvené vtipy v angličtině. Takže doporučuji určitě taky projít celý portál, který je relativně obsáhlý a nabízí spoustu možností. A je to tady zase hodně o poslechu a o porozumění textu. Takže to je portál News in Levels, respektive videa. A pak už v podstatě jenom poslední dva odkazy, jenom tak v rychlosti. BBC předpokládám, že taky znáte, a není špatný občas nějakou reportáž zakomponovat do výuky, dát jim odkaz, k tomu nějaký otázky, a dá se tady najít taky spoustu věcí. Jsou tady příběhy pro děti zase, když si to projedete, kde jsou zajímavé varianty. Jo, takže doporučuji projít si zase tady tu nabídku, ty meníčka tady nahoře pro děti, pro učitele. Quizzes, což je taky jeden z portálů, vlastně jak jsme měli Quizlet, tak je Quizzes, je to obdoba. Zase zajímavý způsob pro cvičování. Vidíte, že tady máte vždycky nějaká cvičení na konkrétní gramatický jev. Takže projít si to tady nahoře, zase spoustu zajímavých věcí. Tak a poslední je vlastně anglická videa, ale tady to je opravdu pro ty starší žáky, kde byste se mohli podívat na, je to vlastně formou výuka, formou videí. Tak, jak pak sdílet vlastně tady ty všechny materiály? Je potřeba udělat si v tom nějaký systém na té škole. My všechno vlastně zadáváme v rámci našeho informačního systému. Pokud má vaše škola Microsoft Teams nebo Microsoft pro školy, tak určitě jít přes tuhle platformu. Pokud používáte Google účty, tak samozřejmě Google Classroom ideální prostředek na to, nebo případně ten váš informační systém. Další možnost je přes různé sociální sítě. Já třeba částečně s deváťáky komunikuji přes Instagram, kde máme vlastně skupinu třídní. A výhoda je v tom, že na té Instagramové skupině opravdu reagují okamžitě. Jo, když jim pošlu mail, tak to je jako na dlouho, ale když jim pošlu něco do té Instagramové skupiny, tak máme za 5 minut vyřešeno. Všichni to viděli. Tak, pak je tady možnost Messengeru, WhatsAppu a podobně. A pokud jakoby nemáte možnost žádný,
žádného takového systému, kde byste mohli sdílet cvičení nebo sdílet audiomateriály, tak doporučuji systém nebo stránku Vocaro, která vlastně vám umožní nahrát jakýkoliv audiosoubor. Tak já to tady odebřu. Zase samozřejmě musíte mít zařízení, které má mikrofon připojený, takže já tady zkusím něco nahrát. Hello, how are you? Aha, pardon, ještě musím povolit. Hello, how are you? Tak, můžu si to poslechnout. Hello, how are you? Tak, vy to neslyšíte, ale protože to mám do sluchátek, ale v podstatě to, co jsem tam nahrál, to tam je. A já teďka to tady můžu uložit. Vytvoří mi to odkaz. A já, když tenhle odkaz vám pošlu teďka do chatu, tak byste měli slyšet to, co jsem vám tam nahrál. Tak schválně zkuste, jestli vám tam ta nahrávka vyskočí. A myslím si, že tam psali, že ta nahrávka tam zůstává asi půl roku. Jo, pokud ji teďka nesmažu hnedka. Jo, takže pokud vytvoříte nahrávku, která vám padne a budete ji chtět použít, tak vlastně je dobrý si udělat pak nějaký soubor, kde si budete ukládat tyhle ty odkazy a psát si k ním, co který dělá, protože jinak se tam v tom to pak už nevyznáte. Jo? Ale je to opravdu rychlý způsob, jak dostat k těm žákům audio velice rychle, jakýmkoliv způsobem, protože to je prostě odkaz, který nasdílíte kdykoliv, kdekoliv. Případně je tady možnost si ten soubor i stáhnout jako MP3. Jo, a poslat jim to jako MP3. Takže to by bylo pro dnešek všechno. Máte ještě nějaké dotazy k čemukoliv dnešku, nebo pokud máte i vy třeba nějaký zajímavý nápady, jak zapojit audio, video do výuky, protože je toho opravdu spousta a učitelé využívají spoustu úžasných věcí, takže já jsem vždycky rád, když se dozvím i já něco nového. Takže pokud máte nějakou zajímavost, která se vám teďka osvědčila, jo, Kahoot určitě super věc, taky dobrá. Learning apps, jo, já jsem říkal, primárně jsem se snažil dneska nacpat ty věci, kde se hodně pracuje s audio a s mluveným textem, což samozřejmě v Learning Apps ty poslechy jsou taky, v Kahootu taky určitě. Oxford Bookshelf, aha. Jde tam do Kahootu, teďka nevím, jestli v té základní verzi, ale jde tam přiřadit audio soubor. Teďka teda nevím, abych nekecal, jestli to je v té základní verzi. ESL Collective tam je taky skvělý portál, kde je obrovské množství materiálu. Tak ano, prezentaci vám pošlu všem, co jste se dneska zaregistrovali, tak dostanete tady tu prezentaci a i to video. Jo? Chvilku vydržte, než to jakoby nahraju a zrenderuju a potom vám to pošlu i s odkazem, jak na ten materiál. Tak na ten záznam. Tak já už ten záznam teda vypnu.